Zdravím všechny, jmenuji se Simdguru a tohle je 5. díl dokumentu o pražských tramvajích. Jdeme na video. Dnešní díl bude o typu Škoda 14T, po rekonstrukci typu KT8D5 na typ KT8D5 RN2P, o kterých jsem hovořil v předchozím díle, hledal dopravní podnik nízkopodlažní tramvaje s vysokou kapacitou. A proto v roce 2005 začal v plzeňské Škodovce výroba první tramvaje typu 14T. Ve stejném roce byla dodána do Prahy s evidenčním číslem 9111. S cestujícími začala jezdit o rok později. Ve stejném období byl do Prahy dodán i druhý vůz s evidenčním číslem 9112, který vykolil při testování brzd v areálu ústředních dílen dopravního podniku v Hostivaři. V letech 2006 až 2009 bylo dodáno dalších 58 vozů. Tramvaje byly dodávány a zařazovány do provozu postupně. Během provozu se jim samozřejmě nevyhýbaly i nehody. Kvůli nehodám bylo k 28.10.2025 sešrotováno 5 vozů. K tomuto dni je tak v provozu 55 vozů. Do roku 2016 byly deponovány ve vozovně Motol. Nyní jsou deponovány v Kobylisích, odkud jsou vypravovány převážně na linky 1, 3, 8, 10, 17, 24 a 25. Po technické stránce je tramvaj 30 metrů dlouhá, 2,5 metru široká a 3 metry vysoká a má 5 článků. Z nichž první, třetí a pátý jsou na postvozcích, které jsou neotočné, což představuje částečnou nevýhodu, a proto jezdí tramvaje zejména na linkách 3 a 17, kde se nachází málo oblouků. Další nevýhodou je z výroby špatné umístění sedaček, které jsou v prvním, třetím a pátém článku otočené proti sobě, což se ihned ukázalo jako velmi nepraktické. A v neposlední řadě docházelo u většiny vozů k praskání příčníků rámů podvozku. K nímž docházelo zejména v roce 2014. Kvůli tomu musely být vozy odstaveny a rekonstruovány. V interiéru se nachází od výroby sedačky čalouněné a po rekonstrukci jsou plastové. Nízkopodlažní prostor pro kočárky a vozíčkáře se nachází v sudých článcích, stejně jako dveře s výklopnou plošinou. Výjimkou je 5. článek, který je vysokou podlažní, ale má vzadu jednokřídlé dveře. Na rozdíl od sesterského typu 13T, provozovaném v Brně, se v prvním článku nachází také jednokřídlé dveře sloužící pouze pro řidiče. Vůz má zelené orientační panely. Tramvaj má od výroby nátěr stříbrno-červený, který byl po rekonstrukci nahrazen stříbrno-černo-červeným a v dnešní době dochází během rekonstrukce nahrazení nátěru za nové schéma pražské integrované dopravy. Po typu KT8D5 RN2P se jedná o další částečně nízkopodlažní vozidlo. Na 100% nízkopodlažní si musí dopravní podnik počkat ještě dalších 5 let. A to je pro dnešní video vše. Já vám děkuji za zhlédnutí a u dalšího videa ahoj!